Dámy a pánové, kluci a holky, naši milí současní, ale hlavně budoucí maturanti, dovolte mi, abych vás přivítal na maturitním plese střední odborné školy ekologické a potravinářské veselé hlízící konkrétní třídy 4. AP. Vlastně jednou všichni tady, vítejte! Does it only control you? Let me in, I'll help you out.